Národní ústav duševního zdraví v roce 2022 uspořádal rozsáhlý výzkum, aby zjistil, jak se v Česku žije LGBTQ+ lidem. Výzkumu se zúčastnilo téměř 3,5 tisíce osob, rozmanitých z hlediska jejich genderové identity nebo sexuální orientace. Více než polovina z nich se setkala s projevy nenávisti a averze na veřejnosti, to je více než dříve. Pro zlepšení situace v Česku jsou nejvíce žádána opatření, která se týkají rodinného života. 98% všech si přeje přijetí manželství i pro páry stejného pohlaví, 97% možnost společné adopce. Z výsledků je zřejmé, že velkým problémem jsou urážlivé výroky ze strany politiků na adresu LGBTQ+ lidí. Za rozšířené je považuje 71% osob, před 5 lety to bylo 43%. Hanlivý způsob vyjadřování ze strany politiků byl rovněž označen jako hlavní příčina možného zhoršení situace. Jako výrazně nevyhovující svoje postavení označili zejména trans a nebinární lidé. 91% zúčastněných se setkalo s transnegativním stereotypem, že existují pouze 2 jasně definovaná pohlaví. Kvůli obavám z obtěžování, napadení a vyhrožování svou sexuální orientaci nejčastěji zúčastnění skrývali ve veřejném prostoru, celkem ve 44%, nebo v hromadné dopravě ve 42% případů. Téměř třetina, celkem 28% ze všech, se ale skrývala i v rodinném prostředí. Během posledních 5 let se cítilo diskriminováno nebo obtěžováno 43% LGBTQ+ lidí. Ačkoliv stále naprostá většina diskriminačních případů zůstává nehlášená, zaznamenali jsme mírné zlepšení. Chcete se dozvědět více o zkušenostech LGBTQ+ lidí v Česku? Pak navštivte www.lgbt-zdraví.cz.